Takže zdar borci, vítejte u dnešního videa. Dneska koukneme na další urban mining a koukneme na to, jak to vypadá, když se rozebere zdroj z počítača a jestli z něj jde něco vytěžit. Nejdřív si řekneme něco k tomu, co to napájecí zdroj je. Napájecí zdroj počítače je v informatice zařízení sloužící k transformaci nízkého napětí ze zásuvky ze 110 až 240 V na malé napětí používané uvnitř počítače, to znamená 3,3 až 12 V. Zdroje jsou vyráběny pro různý elektrický výkon, například 350, 400, 450, 700 i více W. Jak můžete vidět, tenhle ten zdroj je z počítače, notebooky mají obvykle nestandardní napájecí zdroje a stejně tak přenosné zařízení. Tenhle ten zdroj se rozebírá hrozně snadno. Nejdřív jsem z toho vyšrouboval pár šroubků s takovou šroubovicí, typickou pro počítače nebo pro zařízení, které se dávají do počítače, například pro uchycení ventilátorů a podobně. A z kabelu jsem odstříhal plastové koncovky, kterými jsou k ničemu, nevím, jestli se to dá nějak využít, za mě určitě ne. Odevřu ten plech vlastně, kterým je to přikrytý, možná se na to vemte rukavice, ať se nepořežete. A odstříhám z kabelu vlastně zdrovačky plastový a z toho hlavního kabelu sundám tu bužírku. Tady ten ventilátor, který v tom zdroji je, ten si pravděpodobně nechám, až se k němu dostanu. Vyšroubuji tady tu elektroniku, ta elektronika je chycená v linkovém chladiči, ale škoda, že ten ventilátor nemá nějakou plastovou koncovku, i když to je jedno, dá se to když tak připájet. Ten ventilátor si myslím, že se dá použít na spoustu různých věcí, takže ten si nechám, ten věřím, že ještě někde z užitku. Tady vidíme koncovku hlavní, která je vlastně, sem se vlastně dává napájecí kabel pro zdroj. Ta mě nezajímá, tu zruším a vyhodím, tu asi nebudu potřebovat. A hned pod tím je plastový vypínač on-off, ten je docela pěkný, ten si nechám. Postříhám odsaď ještě nějaký kabely, teď mi vlastně zbyl jenom ten kus toho plechu a já se z toho musím pokusit ještě dostat ten vypínač, to udělám potom mimo kameru, protože mi to tady teď nějak nešlo. Jak můžete vidět, těch kabelů z toho zdroje jde vytěžit docela dost, což je fajn. Jsou to kabely, takže a jsou poměrně tenký, takže tyhle ty kablíky já neholím, ale nahážu je do pytle a odvezu je potom do sběru. Jako neoholené kabely, i za to něco je, tuším, že 20-30 korun, což není úplně marný. Potřeba na ty kabely vzít větší kalibr, protože těma mini kleštičkama bych to tam stříhal ještě zítra. Tak tady máme hromadu kabelů, tady máme první elektroniku, ta není ničem zajímavá, ta elektronika, ale tady ta základní deska už je trošičku zajímavější. Jak můžete vidět, teď moc jak vyřezávám IC chip, ve kterém by měl být malinký proužeček zlata a tady teď míděný vynutí z toho dostávám nejdřív jedno. Druhý to měděn vynutí, když mám čas a náladu, je v tom nějaký pěkný měděný kabel, tak si s tím dám tu práci, že to z toho rozeberu a vytáhám to z toho tu měď a dám to vlastně potom jakoby do rozholených kabelů. Povolím všechny ty šrouby, které jsou tady na tomhle hliníkovém chladiči, abych se k němu dostal, protože hliník sbírám taky. Hliník je docela dobře ceněný a je to taková oblíbená surovina moje, i když je bohužel dost lehký, možná proto je tak ceněný. Jak můžete vidět, tady je další měděn vynutí a tady jsou ještě tři. Jedno, druhý. A tenhle velký, největší vlastně asi třetí. Teď z toho ještě vyoperu IC chipinem. IC chipy jsou ty černý podlouhý plátky. A ustříhnu ten kabel, za který je to vlastně přicínovaný k té základní desce. Silou, ať už větší nebo menší, spíš větší,
to od sebe dostanu. A uvidíme, jestli se mi to bude chtít rozebírat, protože tyhle ty vynutí jsou vlastně ještě obalené ještě v plastu, v té plastové izolepě. To je docela takový zdlouhavý a není z toho moc velký výtěžek, takže nevím, jestli se do toho ještě pustím. No a tady je ještě druhý hliníkový chladič z toho zdroje, který se z toho pokusím dostat. Šroubky hážu do misíčky, aby mi všude nepřekáželi ty šrouby, já si nenechávám ty tak stejně většinou. Všechny vemu a vyhodím a ten hliníkový chladič očistím. A hele, tady je ještě jedno vynutí pěkných měděných drátků. Kouknu na tu základní desku, zepředu i zezadu, ale to je asi v podstatě všechno, co se z toho dá vytěžit. Takže když si to teď shrneme, co jsme z toho dostali, tak můžete vidět, že jsme z toho dostali kus plechu, nějaký šroubky, záklavrovou desku, tady ty plastové odřezky od kabelů, samozřejmě kabely. Bužírky z kabelů a obecně nějaký bordel, pár měděných vynutí, který nevím, některý rozebírat asi nebudu, samozřejmě ventilátor, ten se vždycky hodí, hliníkový kousky, dva IC čipy a vypínač, který si taky nechám do foroty, protože tahle on-offka ta se hodí každou chvíli na něco. Jak můžete vidět, není toho málo a jsou to poměrně zajímavý kousky. Myslím si, že rozebírat počítačový zdroj se vyplatí. A hlavně doufám, že se vám tohleto video líbilo a pokud budete chtít další videa od Urban Miningu, stačí napsat do komentářů. Díky moc, borci, zatím se mějte a zdar.